Čau, já jsem Tomáš. Čau, já jsem Vicky. Pokud sledujete náš kanál Toma Vicky Plus a naše herní streamy, tak jste určitě viděli tohle. Cože? Pan Tesi znova poslal 2 kila. Dejte Kaufland. Když pošleš 1 litr, tak dáme Kaufland. Ne, dělám prdel, samozřejmě. Kralok. Pan Tesi přispěl 1 litr. OK, takže Kaufland. Ne. U vás se dá i koupit to? Představa si, kdo se u vás koupit přespávačka. To je jenom nabídka služeb prostě, koupíš si přespávačku a je to. Sice to bylo zlekla, sice to bylo zre... Já vám to neřekl. Sice to bylo zlekla. To je takový sice to bylo ze srandy. Ale sáska je sáska, takže Kaufland, prostě jdeme. Jdem prostě, no. Musíme to dát. Ještě než začneme, při natáčení každého takovéhohle videa streamujeme na Instagramu, takže nám tam dej follow, ať ti žádný další stream neuteče. A my jdeme na video. Konce celý tady, jsme přišli na směru, my jsme to přišli zavařit. Hygie, na tu kasu. No, systém kamerové ostrahy. Ano, tak teď. Když ji vyhážím a uděláme ještě vyšší. A vevnitř postavíme prostě nějaký bunkr. Všechno bychom to přehazovali. A teď nikdo. Dal bych si tamhle vínovou poctivou. To přijde jak Vietnamě. Začne jí nakládat celý vozej úplně. Ok, vezmu 15 kusů. Ale prosím vás, ty nemůžu být za sebe. Vezměte tu paletu. Aby se tam zbortilo, ne? To by si chtěl jak z karet. Na hlavu, patrátka tomu. Změna. My jsme tu arsíkou vyskládali třeba až nahoru k těm zářivkám, když jsou plně. Až jsme se posrali. Do toho plně, pojď to přeskládat. Jo, jinak sorry za tuhle tu kvalitu, točíme to na mobil, protože v Kauflandu jsou hrozně neradi, když tam nosíme kameru. Kamo, tady už je bunker připravený. Tam je regulární bunker. Akorát tady jsme měli kamery nad náma. To jsme přece jednou udělali. A oni prej přišli, vylezte ven, my jsme vás viděli na kamerách. Nevazí. Ne, prej. Jo, to je problém. A tak nevazí. Okay. A teď je jaký děda. Hele, mámo, asi vezmu piva, jo. Pardála si vezmu. 5 bas. 5 bas. Teď to smrdí tam o pivama, ty vole. Ať to mě se není vidět. To máme připravený. No, tak to přelezem. Lezem si dozadu, tamhle. A pak to za sebou zaděláme. Vidíš se, už je to hezky vysoký. Přesto není vidět. Normálně panelák. Jednoduchý klasický panelák. Si bereš celý bagel do toho. Přesně. A já, tady. Tady mám svačinku od Míly, tak jsem si koupil ještě prdeli dvakrát. A ta dobrý. Přes to jsme se dostali v klidu. Žádný sekuriták tam tentokrát nebyl. Takže zatím jsme nepozorováni, nenápadní a rychle schovat. To jde odnesne. A jo. Jedno. Tak jo, jdeme. To se nemůžem vejít v životě. Dělej, pojď. Potřebuji, aby si zavřel, dělej, pojď už. Zadělej to. Zadělej to tam zase. Pojď, ona mě vidět. Já nevím, jsi rychle. Hlavně to dneska na druhé straně, pláze, kdyby se to rozsypalo. Co teď? Tohle musí doplnit. Já bych tam dělal. Tam je došel. Se tady sami od sebe předovnávají chlapky. To bude bacha na moji hlavu. Jsem si dělal srandu, že tady jsme na brigádě, ale my tady jsme fakt jak na brigádě. Kamo, ale jestli tady to nedoplňuje, no si mi neříkej, že tohle nedoplňuje. Nyní náma kamera. Dobrý. Není, to máme štěstí. Mě neříkej, že před zavíjačkou ty sekuritáci tady tam sedí non-stop, kde si nevšiml, že 2 kluci přišli a neodešli. No, to je tak prázdná. Ale je to dobrý, ale jsme tady dobře schovali. Toho ti říkám, že doplní. Tady třeba ta prázdná paleta vedle nás. Tam vzadu je prázdná paleta. No, no, tady se nedá sedět. A teď ta paleta z noci vyjede. Kamu, tady chceš bejt. Potřebuji na záchod. Ty se tady vykadíš do nějaký pasy. Na chvilku se bude zavírat.
tak na těch kamerách vykoutnout jenom ty ruce s tím obtivama. Jardo, běž to tam zkontrolovat. Aby to nějak neštimuje. Hned je ten obraz lepší. Nice. Už nikdo není. Slyším to, někoho cinkat s tím ještě, tak počkejte, koukám, až zavřete kasy. Tam ještě někdo vybírá piva. Už dlouho. Ale to není taková prdel jako s toaleťákama. To není tak, že prostě dáš na stranu jedny toaleťák. Ale lehneš si. A jdeš pryč. Reálně myslím. Teď se vem, že se tady otevře. My tady reálně budeme muset třeba minimálně třeba 3 nebo 4 basy ještě stěhovat. Tady takhle mezi sebou je propleta, aby jsme vůbec odešli. To se spustilo. Kámo, mě se tady nechce bejt. Nechce se mi tady bejt. Nechci domů, spát doma. Co nám to dělá ty lidi? Za 15 minut se zavírá. Už? Nice. To není nice. To je nice. To není nice. Zbývá 10 hodin. Doufám, že máš růžku a antigenní test, Tame. Když se tady zdržuješ tak dlouho. Za 10 minut zavíraj. Ukážeš mi to na mobilu? Výborně. Půl hodiny. Půl hodiny, mě bolí prdel. A minimálně 10,5 hodin tady půjdem. No to jsem si chtěl vzít polštář. 10,5 hodin. Akorát bych ten polštář neměl kam dát. Převezte ty prdely na sklad. Zahle. Když to pověřit, ty kluci šli do piv a už nevylezli. Pivo jsem odprošel, pivo tam není. Je ticho. To bylo vidět. Pomže jsem gay. Kdy kotel zaměstnanců? Když tak natočíme, že nás vyhodili. Kamo, já nevím, že tam máte party, se tam máte pár dál. Tady není paleta, hele. Už na ty prázdno. Mám zvládnout, jak si to ne. Nic, já si dám, dám si zatím sláčku. Půjdem spát, ale pak kámo mě se. Ne, taky kámo. Hudba mě hrozně štve. Půjdem pak spát už asi. Já neusnu jako vždycky. Já to zkusím. Ne, že budeš chrápat zase. To jo, no. A tady aspoň nemůžu schodit ty regály, víš co? Po jedný. Taky nám spinká. Já nechápu, jak ten kluk prostě může spát. To je blázen. Kámo, to je zima. Bolí mě děsně prdel. Non-stop tady vykládají piva prostě. Lidi, takovýhle blbý nápady už nechci vidět v komentářích prostě. A 20 000 lajků za tohleto. 20 000. Díky, spí. A já klasicky zase neusnu. Já nechápu, jak ten kluk prostě může spát. To je blázen. Chrápej. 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 Chrápej.
rámu, skálo, tady je tak 100 lidí prostě, makej. No. Ale jestli jsi takovej zabiják, že máš u nás odběr, tak mi to napiš do komentáře a já ti na to dám srdíčko. Co ty na to? Takový rámus tady. Furt to plně oblik, tak ty fly. To nejsme ani slyšet, to je fakt takový kravo, že můžu normálně mluvit. Ale tohle to není zábavní park, takže ani prostě co dělat, nedají co točit. V tom zaměstnanců tady jezdí. Tady je víc rušní než v Tesku, teda v noci. Tam byla asi dva zaměstnanci, ale tady je ta raketa lidí, to je hrozný. Ale to je kvůli těm důchodcům. Zase jsem ráno nahrnou všichni důchodci a vykradou to tady celý. Proč je to zase na mobil? Proč to jsme se rozhodli, že schováme kameru? Mohl by to být problém. Kdyby si po nás došli, tak foťák neschováme rychle. Mobil schováme rychle. Na jejich vlastní Wi-Fině se mi z mobilu posílají přes cloud záběry pryč, takže mi nemůžou nic dít. A za půl hodinky by mohli otevřít už konečně? Týpek pořád chrápe. Nechápu, jak může v takových situacích prostě spát. Co bych ho měl už budit, co? Celou noc tady hraje hudba i reklamy. Teď jí trochu splumněj, ne? Aspoň dali pokoj s toma pivama. Tak jo, jdem ho zbudit. Kamo, drž to, musíme ven. Ty vole, zrovna odjela tady s paletou. Tady chybí. Tady jsem odjela v noci. Odjela tady s tím. 7.05, ty vole, co hodně a teďka. Tak on si jedem do... Oni ti... Tohle ta paleta. Chcero odjeli. Ta tam vůbec nemá být, tam totiž nic není. Ta tam byla jen tak postavená. A díky tomu, koukej, tato místo, na kterém nás bylo vidět. Tady se to úplně otevřilo. Kudu, úplně otevřilo. Tak už jedeme rovnou na sednici. Tak jo. Pojďme tady na čerstvou snídani, koupíme si pečivo a jdem pryč, než si to jen všimne. A tu matej. Čerstvý. Koláčky. Vezem koláčky a jdem. Tak se nám to povedlo. Teď máme podařenou přespávačku v Kauflandě, čerstvou snídaní. A jdem se dostat, protože... Auto nám tady zůstalo. 10 skvělených hodin. Už je roznášený. Kalo mě bolí prdel, já si nesednu týden. Já už jsou vlád. To jsou hrozičky. Koukejte, jsem snad psát, že chcete přespávačky, protože já tu už nebudu. Čau. Čau.